Nokia Lumi 1020 jsem v recenzi vychválil. No zachoval jsem si tento názor i po čtvrtroce používání. Popravdě mi ten telefon přijde každým dnem lepší a stále mě dokáže překvapit. Ale začněme hezky po pořadě a to designem. Trochu jsem se bál, jestli mi ta výrazně žlutá barva nebude po delší době vadit, ale tyhle obavy mě přešly, protože ta žlutá telefonu prostě sluší a černý telefon už bych zpátky nechtěl. No přeci jen jednu nevýhodu ta žlutá má a to, že na veřejnosti hodně láká pozornost. A tak kdykoliv telefon vytáhnu, všechny pohledy skončí na něm a často mě lidi pozorují, když s ním volám. Další věcí, které jsem se bál, bylo, jestli si zvyknu na výstupek s fotoaparátem tak, abych o něm nevěděl a nebránil mi v tom držet pohodlně telefon. No a to se povedlo a dokonce si myslím, že díky němu držím telefon jistěji, protože se moje prsty mají o co zachytit. No a u tohoto hliníkové výběžku jsem celkem přemýšlel, jestli se časem nepoškrábe, protože kdykoliv telefon položím na stůl nebo třeba na zem, stojí na dvou bodech. A to na spodní části telefonu a malé části výběžku, který je tak vystavený častému šoupání. No a i přesto, že se asi obrousil, barvu pořád nestratila, to je pro mě hlavní. Pokud si ale podíváte hodně pozorně, zjistíte, že na něm takový malý pruh, který se na rozdíl od okolí leskne. Takže je docela možné, že časem se obrousí ta barva. No, já budu doufat, že do toho zbývá ještě hodně času. Věc, která toho tolik ale nevydrží, je display. Ten sice chrání Gorilla Glass 3, no podle Škrábánců to tak rozhodně nevypadá. Bohužel nejsem jediný, kdo tímto problémem trpí, a tak stejně jako spousta dalších majitelů 1020 jsem si musel dokoupit folie, kterou se mi samozřejmě nepodařilo nasadit správně, ale to už je jiný příběh. No co je důležité, je, že pokud chcete kupovat 1020, -ku, kupte si rovnou i folie. Bohužel. Co se ale samotného displeje týče, jsem pořád ohromený tím, jak pěkný je, jak vysoký je maximální jas a jak dobré pozorovací úhly má. A vzem k tomu, že už je více slunce, i pořádně vím, jak funguje funkce na zlepšení čitelnosti na slunci. Kdykoliv svítí slunce přímo na displej, všechno se zesvětlí. Nevím přesně, jak to nazvat, ale zkrátka černá se stane šedivou, tmavě zelená světle zelenou a tak dále. Je pravda, že to nevypadá zrovna dvakrát elegantně. A právě proto bude asi řada z vás ráda, že to lze vypnout. No když slunce svítí doopravdy hodně, jste rádi, že v Nokia něco takového vymysleli, protože to prostě funguje. A podobná pohádka je to i u Glance Display, tedy neustálé ukazování času a notifikací na display. To je prostě něco dokonalého. Samozřejmě tím ušetřím nějakou baterii, když se dívám na čas a nemusím zapínat celý display. No pro mě daleko důležitější je, že můžu telefon položit na stůl a neustále vidět, kolik je hodin. V podstatě tedy telefon používám jako hodiny na mém stole. A díky náklonu telefonu to jde doopravdy dost dobře. Co bych na designu ještě vytknul je zanášení špinou. Samozřejmě chápu, že dírky obsahující reproduktor se zanesou, to dává smysl. Ale že by se do slotu na SIM kartu měla chytat špína, to jsem nečekal a myslím, že to doopravdy kazí dojem z celého telefonu. Co ale ztracený dojem rychle získá zpátky nápis 41 megapixelů na zadní straně. Kromě toho, že to hezky vypadá, to také stále vytváří úžasné snímky a foťák mě ještě několikrát dokázal překvapit. Jednou se mi dokonce povedlo fotit s bleskem člověka se zakloněnou hlavou ze vzdálenosti zhruba dvou metrů a po přiblížení mu bylo vidět až do nosu. Fotku vám samozřejmě neukážu, to se rozhodně nehodí, ale na demonstraci toho, jak neuvěřitelný ten foták je, to myslím stačí. No opravdu, k němu prostě nejde říct nic jiného, než že vytváří dokonalé fotky a video. A co jiného byste taky od fotomobilu čekali? No zastavil bych se ještě u videa, protože nedávno jsem zaběhl na koncert divokého byla a ze sedandy jsem zkusil natočit 30 sekund videa. A co mě doma doopravdy překvapilo, byla kvalita zvuku. Ať už je to díky dobrému mikrofonu nebo takzvanému basovému filtru, hudba je ve videu slyšet opravdu hodně dobře. A to i přesto, že jinak jsem tam neslyšel vlastní slovo. No posuďte sami. No a k designu tak můžu říct celkově jenom to, co jsem řekl v recenzi. Tady absolutně ho vychválit. A prostě musím říct, že ten telefon působí robustně, je to taková ta stará dobrá Nokia, kterou se nebojte pustit na zem. A to se mi doopravdy hodně líbí. Windows Phone se stále drží a je úžasně rychlý, Nokia vydává aktualizace pravidelně a tak si skoro není na co stěžovat. Říkám skoro, protože za začátku jsem se dostal několikrát do problému, kvůli kterým jsem musel telefon restartovat. Jednou například nešla změnit hlasitost, telefon byl prostě pořád stlumený. Ale to už je nějaký měsíc a půl a od té doby jsem telefon nerestartoval a tak bych to viděl spíš jako nějaký doopravdy ojedinělý problém. Jinak jsem si Windows Phone doopravdy zamiloval a pokud byste chtěl někdo napsat, že si ho nemůžu upravit tolik jako Android, Jo, máte pravdu a je to opravdu úplně jiný zážitek ale vzhledem k tomu, že teď stejně kvůli škole nemám čas párat se s Romkama, jsem rád, že vlastně nemám co měnit a všechno funguje tak, jak má. A aplikací stejně jako je alespoň pro mě dost a ani s nedostatkem funkcí jsem neměl problém. A naopak jsem si oblíbil jeho jednoduchost a tak můžu říct, že Windows Phone a Android jsou pro mě na stejné úrovni. Každý systém ale nabízí úplně co jiného. No a posledním bodem, co jsem si vyznačil, je baterka. A to je asi nejpodstatnější z celého videa. Takže jak je na tom telefon? Popravdě je to hodně rozkolísané. Někdy telefon používám docela dost a večer mám 50%, někdy napíšu jen pár zpráv a už ve 3 hodiny mám 30%. No to se naštěstí stává méně často a většinu dnů, kdy telefon aktivně používám, se na 20% dostanu někdy k večeru. Samozřejmě ale musíte počítat s tím, že když začnete hrát hry, procenta vám mizí docela před očima. Co ale musím být vyhnout, i přestože se to netýká jen tohoto telefonu, je šetřící režim Windows Phone. Ten se aktivuje, když už máte málo šťávy a funguje opravdu úžasně. Jeho principem je to, že vypne data, Wi-Fi, Bluetooth, sníží pocícení a spoustu dalších maličkostí. Takže v konečném důsledku se telefon stane doopravdy jen telefonem, který umí posílat SMSky. Nevěřil byste ale, kolikrát vás tohle zachrání, protože najednou máte telefon, co z 15% vydrží v pohotovostním režimu dalších 5 hodin. A to je skvělé. A tím jsme na konci, takže bych to asi měl nějak shrnout. A nejlepší, co můžu říct, je, že tenhle telefon bych si koupil znova, i přestože už to máme HTC M8, S5, Z2, 930, to jsou skoro o rok novější modely a neříkám, že by mě nezajímaly, ale jako svůj telefon na každodenní používání bych si 1020 zachoval. A to je asi ta největší podstata, co se telefonu může dostat. No napište mi dolů do komentářů, který z nových telefonů byste si vybrali vy, nebojte se na cokoliv zeptat a hlavně nebojte o tom, který systém je nejlepší. No a uvidíme se zase u nějakého jiného videa. Čau čau!